Dnes sa však ideme rozprávať na tému, prečo diety nefungujú, aj keď teda sa snažíme držať nejaké diety, a o tom už s Vítom Schlesingerom. Dobré špecialistom na zdravý životný štýl. Dobré ráno. Dobré ráno. Na vás diety fungujú, tak mi povedzte, keď ja sa snažím schudnúť, prečo na mňa nefungujú. Už viac nemusíš. Nech robím čokoľvek. Po obrazne povedané teda. Tak ja za chvíľku poviem, proč diety nefungujú, určite. V prvé řadě je důležité říct vlastně, co to je slovo dieta. Protože dieta pochází z anglického slova diet. Takže když se zeptá Angličan, what is a diet, tak jak je tvůj způsob stravování. Takže dieta znamená sama o sobě způsob stravování, ale u nás, bohužel v našich končinách, jak v Česku, na Slovensku, tak je to bráno nějaké krátkodobé omezování se za účelem zubnout. Takže je to špatně pochopené. Tím pádem dieta jako taková, diety nefungují. I z toho důvodu, že za prvé nezohledňuje metabolický typ jedince. Takže nezohledňuje danou individualitu, každý spaluje naprosto jinak. Diety jsou jednostranné, jsou jednostranně zaměřené a často jsou zaměřené na to, že se budu omezovat, že nebudu jíst. Druhý faktor důležitý je, že jsou zneužívány, je často různými firmami, různými doplňky výživy stravy, držte dietu s námi, za měsíc zubnete 15 kilo a bude všechno perfektní. To fungovat nemůže. Nejdůležitější věc, jak vlastně funguje dieta. Já si divákům bych rád řekl, jak to funguje po té fyziologické stránce. No povedzme si, koliko můžeme maximálně schudnout za měsíc. Těch 15 kilogramů asi není úplný optimum. To není. Každý to má samozřejmě jinak, zase se musí zohlednit nějaký metabolický a tak dále, ale zdravé hubnutí je kolem 2 kilo tuku měsíčně. No a když už teda držím dietu, tak co se teda děje v tom organizmu, jak to funguje, co to se mnou robí? Funguje to tak, že to tělo reaguje. To znamená, tělu omezuju, dávám mu jednu stranu stravu a tělo si řekne, a tak on mě trápí, on mě nedává dostatek, já ho zpomalím. Takže ona funguje jistým způsobem, že já zhubnu. Často lidi zhubnou 10-15 kilo, když drží dietu, hned kolik dní v práci, no ona drží nějakou dietku, ona musí být skvělá, to je dobrá dieta, to budeme držet taky, je to ve všech časopisech. Ale neví, že tou dietou zhubne vodu a sval. To je to nejdůležitější, co my potřebujeme. Protože jak minule bylo i řečeno tady, minule jsem o tom mluvil, že tuk, ten, co chceme zhubnout, se spaluje ve svalu. Čím víc svalu mám, proto musím jít cvičit, tak tím víc zhubnu tuku. A právě tu dietou se způsobí to, že já ztratím vodu a ztratím sval. Tím pádem já něco zhubnu na vodě na svalu a za měsíc, za dva, možná za tři všechno mám zpátky. Ještě něco navyše. A tomu se říká jo efekt, perfektní. No, Vít, my vám děkujeme. Zostávate na telefonické linke, kde se budou s vámi naši diváci už konkrétně radit o ich problémoch, lebo ještě existuje taká ta veta. Pane Bože, vedia, nič nejem. Já priberám zo vzduchu, já se na to jedlo pozriem a priberiem. Poznám takých a viem, aký vzduch jedia. A jedia ho velmi, velmi často a nevyzerá to jako vzduch. No a ještě si povieme samozřejmě, čo teda robiť, aby nezostalo len pri tom, že toto nie je dobré. Povieme si, čo treba robiť. Zatiaľ ďakujeme veľmi specialistom na zdravý životný štýl, Vítom Schlesingerom. Dobré ráno ešte raz. Budeme chcieť vedieť aj tie prvé krôčiky, čo teda robiť, ako sa odhodlať, ale najprv teda začneme tým, ako diety, alebo prečo diety nefungujú, keď sa o to tak snažíme. Jak už bylo před chvíli řečeno, diety zkrátka nefungují z toho důvodu, že jsou jednostranně zaměřené a je to často o najezení. Mě teď volalo strašně moc lidí a jak říkal pan kolega teď je velice hezky, oni chtějí za krátkou dobu zhubnout strašně moc kilo, za měsíc 10-20 kilo. A proto naletí na řekněme, podvodníky, kteří jsou, je to plný internet, zhubněte s námi 10-20 kilo za měsíc, bude to perfektní. Tady tohle je jeden velký podvod, musí to začít vždycky a vždycky jenom u mě. Já se musím rozhodnout změnit ten životní styl na základě jídla a na základě pohybu. Dobře, tak čím začat, lebo všetkého naraz veľa to člověk nezvládne, tak jaký je ten první krok? Určitě. První krok je takový rozhodnout se. Pokud se rozhodnu, tak začít krok za krokem. To je důležité. Uvědomit si, že zdravé je hubnout 2 až 3, u někoho 4 kila. Záleží, jestli do toho zahrnu i pohyb měsíčně, ale tuku. To je to, u diet se hubne ze svalu. Což je největší chyba. To znamená, rozhodnout se, chci zhubnout, budu hubnout pomale, ale jistě a budu ten životní styl, řekněme i to jídlo, měnit krok za krokem. Pomale změním snídani, pomale změním další jídla, ale aby mě to sedělo, aby mě to bylo příjemné a hlavně pro lidi, aby to bylo na pořád, aby to rozhodnutí nebylo měsíční, dvouměsíční, jako mi volala paní, chci zhubnout, mám svatbu, chci zhubnout 15 kilo za měsíc, ale opravdu, aby to bylo trvale a na pořád, což je velice důležité. Někteří lidé mají také, že vyhýbají se slavě.
sladkému napríklad, ale potom nedokážu odolat, aj keby neviem, čo robili, musia si to dať. Tak. Prečo je to tak? 90% našich klientů, co chodí k nám, ale i běžně, tak největší problém je ten, že oni dopoledne nejí. Když si říkají, já nebudu jíst, abych nepřibral. A tím, že nejím, tak co se stane odpoledne? To tělo si to pamatuje a projeví se to tím, že začne mít chuť na sladké. Ale chuť na sladké nebo hlad, který se projevuje u 90% klientů odpoledne, je nedostatkem a chybou, kterou dělám dopoledne. To je jenom odpolední projev toho, že dopoledne jím špatně anebo nejím většinou. A tohle se děje, ještě musím říct, že diety jistým způsobem drží i lidé, kteří o tom ani neví. To jsou třeba spolupracují s vrcholovými sportovci. A ti často neví, že drží diety, ani nechtějí. Ale oni dopoledne nejí, mají velkou zátěž a najednou začnou mít unavení, podráždění, projeví se to na psychice, nemají vůbec svalovinu, takže nepodávají výkony, mají problémy s klouby, jak říkal pan doktor. Oni se ani neuvědomují, že vlastně drží diety, ale jistým způsobem to tělo reaguje úplně stejně, jako kdyby drželi dietu. Předpokládám, že teda sa v tomto, čo ste povedali, niektorí našli a možno práve tí by teraz mali telefonovať, pretože pán Schlesinger ešte s nami zostáva, máte ešte na to niekoľko minút, aby vám stihol poradiť, takže nech sa páči, môžete volať. No a my teraz ideme odmeňovať tých, ktorí sa zapojili do našej celoránky. No a vlastne tá celoranná úloha sa hodí pokojne aj k tým dietám, pretože každý...